tadyhle do Troje, na vodu jsem přišel, když mi bylo 9 let. Vlastně už taková osoba v mém životě, hodně silně zakořeněná, Milan Říha. On nás vzal prostě pod svá křídla jako mladý kluky a dal nám do ruky takovou hodně díravou, starou, skleněnou loď, do které docela teklo a já jsem se tady tak plácal, točil a postupem času jsem se jako naučil takový ty první kručky. Moje hlavní disciplína je jako ta olympijská, to je slalom na divoké vodě. Přímo ta disciplína se jmenuje kajak muži. Takovou doplňkovou disciplínou je kajak cross a pak samozřejmě jezdím i expediční kajaky, vlastně po té řece se tam, je jediná dost často možnost, jak se tam dostat a to je hrozně unikátní.